Takže čau lidi, já jsem Lucky. A já jsem tady taky, Lupínek. A my vás vítáme. U nového videa z našeho světa. Ano, rozhodli jsme se udělat takový Minecraft tour, tour našeho Minecraft světa, našeho království. Ano, temný host. Přesně tak. A mohli bychom začít v našem chrámu. Ano, souhlasím. Takže já se hodím rovnou brnění, protože jsem to měl takhle krásně na intro. Okay. Takže tady máme krásný trůny. Ano, tady je i můj červený, on má modrou barvu. Tady je můj trůn, červenou. Lupínkův trůn, tady je Lupínek. Jo, čau. A tady je Lucky. Tady schválně do komentářů nám můžete napsat, kdo tady ti šašci jsou. Kdo je tohleto, kdo je tohleto. Tady ti všichni, to jsou starý YouTube legendy. Ano. Starýho českého a slovenského YouTube. Minecraft YouTube teda, no. Ano, tak. Takže tady máme krásný vchod. Aha, nádherný. A tady máme i připravený nový beacon. Víš tak? No, to ještě... Ale ještě tam nemáme, že jo? To ještě čekáme, no. Beacon. No. Zatím něco můžeš povídat, já ukážu krásný záběr. Jo, ten chrám jsme spolu stavěli, bylo to strašně dlouhý, tyhle ty návrhy navrhl Lakinátor, na tyhle složky, jakože drží ho meč v zemi a tam, že naše chrám a tam máme naše jakoby království. Ano. Tamhle ukážu jenom v rychlosti, protože tam zatím nic moc nemáme, netherportál. No, a tady toho máme opravdu hodně. Takže první zastávka by mohla být tady v pizzerii. Ano. Je to takovej ten, jak se tam říká. Je to v podstatě taková reimaginace FNAF pizzerie. Tohle myslím, že má být Bonnie, jakože to má být kytara. To má kytaru. Tohle Freddy s mikrofonem a tohle má být ten cupcake. Ano. Jakoby. Akorát ten cupcake bych určitě nejet, protože... Je to mokourka. No, tady máme krásnou pec, ano. Kuchyňka, máme tady vůbec něco? No, vlastně ne, no. Okay. Prázdný talíř. No, ale co jsou tyhle si záhadný dveře? Jdem se tam kouknout. No. A co dělá schválně ta páčka, co tam je? Ano, oho. Bum, světla jsou zhasnutá. A zase zapnutá. Ale co je tady dole? Lucky, pojď mi pomoct, co to je? Sám jsem zvědavej. A toto je FNAF 3 mapa, jakoby. Stavil jsem to já, ty části. Tady mají být jako arkádovky, tady má být Springtrap, jakoby. No. Tady máme arkády. Děláme to z kopru, protože pak, že ono to tam je takový zelený, že jo, tak ono to pak zoxiduje a pak to bude zelený. No, a tady, pokud si pamatujete, pokud se někdo hrál na trojku, tak z kamer 8 tady máme Chiku tu hlavu. To je FNAF jedničky. A tady je kancelář. Tady je Ferdis. Ferdis. Tady páčka, teď to udělám já, jdi schválně před kancelář. A tentokrát je tady pomalejší, protože že jo, ta pizzerie byla taková, že jo, zastaralá, tak se to pomalu zapínalo tak. Ale jestli si pamatujete, ve FNAF 3 jsou 2 východy, nejenom jeden, ale tady není východ. Přesně, je to takový easter egg. Ano, na FNAF 3. No, tak. Teď půjdeme asi zpátky. Jo, tady už to oxiduje. Ano, to je fajn. Klidně můžeš zavřít. Ano, tak. Škoda, že nejsou ty zamykací dveře. Škoda. Je. Klidně můžu nechat noc. To má atmosféru. Jo, takže kam teď? Lepší záběr takhle na bývalý hrdiny. Ano, takhle tam toho poslední. Je, fanto. My jsme to už dlouho nestavěli. Fantom opery. Teda nespali, nestavěli. Tak. No, a teď? Můžeme to vzít k Lupínkovu domů. Ano, toto je na taková menší fermička na bambus. A máme tady houbičky. Prosím, toho si nevšímejte. A tady je můj vstup do mýho baráčku. Mám tady jen tak prostě položený dům, mám tam i zvon, jak se vnímá. Mám tady můj krásný písek, mám tady můj specí, mám tady
Českou republiku jako štít. Toho štítu si nevšímej, tak to vypadá. Proč to na tvojí obrazovce vypadá, jako kdyby držel pizzu? Já nevím. Ale máme tady českou vlajku, to je fajn. A pak tady máme, tady mám prostě bordel, ale já, když jako mám profesi, ježiši, Fantome, přestaň. Tady na pavouka. Naprdím na to. Já jsem totiž profese vařič, takže vařím všechny poušny, mám skoro všechny poušny v hlavě zapamatovaný. A zkuste nám napsat do komentářů schválně třeba jaký poušny znáte. A jako Lucky vám tady ukazuje, tady mám menší farmu na netherworty, abych už mohl vařit vůbec ty poušny. No a teď se můžeme přesunout na... Vidím chybku, ale to nevadí. Můžeme se kouknout na Luckyho dům. Ano. A já tam mám krásný 2 vchody, buď nudný vchod, anebo... Fajn vchod. Můžeš zmačknout? Ano, připravte se, možná to bude takový rychlejší, koukejte teď na Luckyho obrazovku. A letí a dá mu to, pokud se nemýlím, damage, ano. Jo, teď už jo. Tak, já půjdu jenom tady po schodech jenom za ním a budu koukat a on bude komentovat. Takže tady mám já krásnýho pejska, ani už nevím, jak se jmenuje. Tady mám nějaký pece, tady mám zvon. Má to tady hodně velký, tady můžete kouknout. Jsem si hrál s banerama, různý designy. Tady má úložiště. Úložiště, tady mám krásný výhled. Tamhle mám... A jak jinak, že nemůže mít, Tamhle mám krásný výhled na Lupínkův dům, kdyby jsem chtěl v noci na něj špehovat. A tady máš to volný místo, to ani mě neříká, co tam postaví zatím. Neříkal, protože to sám nevím, co tam postavím. Aha, a tady, jak jinak, že musí mít hnědou postel. Ano, protože moje oblíbený zvíře je sova, takže sovy jsou většinou hnědý, takže proto hnědá postel a proto mám svůj skromný příbytek takhle v korunách stromů, protože sovy hnízdějí kde? Nahoře ve stromech, nebo ano. Ne ve stromech, ale na stromech. Na stromech, přesně tak. No, prostě tady má takovou menší džungli, ale ty fantomy jsou fakt otravný. A proč je v té koruně? No, to je jedno. Fantom takové divné. Tamhle udělám rovnou takovej sneak peek, co nás ještě všechno čeká. No, to se máte co těšit. No, to jo teda. Takže kam teď půjdem? Teďko pojď za mnou. Klidně můžeš zavřít. Mám. What the co to? To je celkem creepy, protože to vůbec nevím, co to tam sakra dělá. Já taky ne. No, teďko AFK. No, jsme zase back. Měli jsme nějaký takový potíže menší, a to je pořádku. Tak. Tady to máme připravený, až seženeme někde axolotly. To ještě zatím nemáme. Já myslím, že tady na ně nemáme ani jednoho, pokud si... No, tady má takovou menší farmičku, ale ty fantomy jsou tak otravný, že on se buguje. Pardím na to. No, tady máme takový menší vypejkárny. Ano, tam se ještě vypejká ta měď. Protože jsme dělali, že ho změnit, ta pizzerie byla, že ho změní. Takže to tam necháme pít, protože to pro měď budeme někdy zase potřebovat. No, ale Lucky má taky nějakou profesi, můžeš ji představit v této budově. Tak já mám ještě tady profesi cápka, co enchantuje. Cápka. Tady máme takový krásný. A mám profesi vypíkač, takže tady vypíkám ne maso, ale suroviny. No, ale ještě něco ten skeleton se mi nelíbí. A ještě něco máš? Tady mám profesi ještě kováře. Ano. To je to nějaký prázdný, ale nevadí, tam mám nějaký trmy ještě. Jo. Tam to mám rozbitý. A, zavírám. No, a kam teď? Jo, vlastně jsme vám ještě zapomněli. Tak, tady máme ještě takový skromný důl. Dolů nepůjdeme, protože se nám tam nechce, jsme lenoši.
Tam je to stejně prostě obyčejná jeskyně. No, prostě jsme kopali a tak. No, tady máme takovou menší vesničku. skromnější vesničku. Tady je jako varihoři, že jo, tady prodávají jako zbroj a tak, jako meče a tak. Tady je řezník, to ještě nevíme, tady to je moje to. Moje profese. Tady ještě nevíme, co je. Já vám to tady takhle trošku proskočím. Tady jsou na vzácný suroviny, což je třeba ten ametist, diamanty, zlato, dá se říct jako skoro i železo a tohle asi na dřevo předpokládám. No, to by asi na dřevo. Nějaký druhy třeba. Švou, ale to je jedno. A tady to je stavební materiál. Tam budeme mít různý briky a různý takovýhle. Jo, hlavně ty jsou briky. No. Které jsou to, který jsou, no to je jedno. No dobře. Tak, kam teď? Takže teď můžeme vzít do sídliště legend. Ano. Tady rovnou nažeru. A můžeš jim říct menší popis. Zde bydlí Fimlar, ti co ho znají, tak znají, že jo? Ano. Tady sídlí Lom Studio. Což je snad někdo zná, ano, zná, dobrý. Určitě znají, protože tohle jsou český Minecraftí legendy. Ano, tak tady máme... Tady Battle Miners, ty jsou méně známý, ale i tak legendy. Cviček 55, ten na ně nevím, jestli ještě natáčí. Studio Crazy, oni tehdy natáčeli, co to bylo? Záhada Tři bratři a Záhada Bermudského trůhelníku. Je to strašně dobrý takový Minecraft minifilm, akorát ho nikdy nedodělali. Tady sídlí Macko. To je za mě legenda Minecraftích miniher. Tady Keacraft, tam jsem to růžový. To se mě proč. Tady Admiral Levy, ten kdysi dávno taky natáčel, párkrát jsem i s Fimlarem. Tady Exploited, to byl zase slovenský cápek, co natáčel hodně módy. Tady Minecraft ostravský, ty taky měli dobrý let's playe. Z nich mám inspirovaný, od nich jsem si inspiroval tu rychlovarnou pec. A tady bydlí Ježích. Spousta lidí se to už asi nebude pamatovat, ale tehdy Housebox se nejmenoval Housebox, ale Minecraft Box a natáčel ještě s Ježíchem. A tady jako poslední Dust Elite a ten zase představoval český mody. Ten něco v podstatě jako Exploited, ale český. Tak, kam bychom mohli jít dál? Tamhle jsem si postavil sochu mýho dávného skinu ještě z dob Java edice, ještě z dob, kdy jsem měl kámoše a hrál jsem s nimi různý minihry. Jo. Tady máme menší, prostě jako, jak se tomu říká, stodolu, kde máme, prostě. Tady to máme rozdělený. Tady jsem měl... Neměl jsi tady koně? Oslík, ten je u mě a tady mám šemíka a víte, proč jsem pojmenovala šemík, protože strašně vysoko skáče. A jestli schválně zdáte tu povídku, že přeskočil, že ty hradby. Jo. Tady mám mýho oblíbeného koně Invincible. A ti, co znají svět World of Warcraft, tak určitě ho poznají. Já ne. No, protože nehraješ Warcraft. Na rozdíl od mýho brůdra. Tady máme takovou menší farmu, ale pak Fluky, pamatuješ na tu, když jsme měli takový ten traktor. Jo, pamatuju, to bylo takový, my jsme se pokoušeli dát tady ten svět ještě do modů, že jsem udělal duplikát a hodili jsme sem různý mody. No a to, co udělal tady ten Tidít? Udělal kombajn, nebo traktor, nebo co to je, a myslel si, že tady zase je celý pole, no. O tamhle tať přijel, takhle přijel. A místo toho jsem udělal tohle. No, já stojím tady, kouknu na něj a prosím tě, to je hezký, že si to chtěl zasít, ale proč si udělal takovouhle cestu? Já jsem prostě taky zoral jako prostě motikou takhle, protože já jsem myslel, že to vlastně sází. Ale nasází. No, takže tady XY bloků bylo zoraných. Ach jo. Zorel úplně všechno, kromě toho, aby to sklidil. No, takže jako další vás můžeme vzít tamhle
do jedné věže. Máme takový vylepšený výtah, takzvaně se dá říct vylepšený výtah. Kam se hrabou nějaký trapný schody. Výtah to máme, myslím, v té druhé věži. Tady máme schody, myslím. Tady taky máme výtah. Jestli znáte nějaký ty trošku starší Minecraft hráči, tak asi víte, o čem mluvíme, že? Ne, protože tady ty výtahy, tohleto to je podle mě novější. Pane, tady máme kdy se dávalo, oni byli takový pistový. Ono to je z dalšího patra. Tak, tady půjdeme rychle po schodech. Tak. Tady máme takový mezipatro. Tady taky vyjdeme nahoru. To bylo strašně náročný stavět prostě. Kolikrát jsme spadali. Jsme používali, víte, jak je takový tak, jak se tomu říká, jak jsem to používal na tu pizzerii. Lašení. Tak toho jsme měli asi třeba 300 4. No. No, tak tady použil ten výtah a jeden. Je, tak je první. Ať jedu. Ať máme nebo plavu. rozestup. Já se zatím nažeru pod vodou. Nebudu chuť. A tady máme celý výhled. Jo, tam máme vesničku, tam půjdeme jako další. A víte, co uděláme, když nemáme výtah dolů? Počkej, kde je voda? Že se netrfíš do té vody tam. Kde? Je tamhle. No. Dropper? To nedám. Škoda. Jsem to chtěl spektátor. Zkus víc blíž, no. To bys mohl dát. Já ti věřím. Pojď, dropni to. 3, 2, 1. Tam to zdržuje, no. S rozeběhem. Žeru se. Tak smáj, počkej, možná tě uvidím. Na takovouhle dálku pochybuju. Škoda. Tak smáně, napište do komentu, jestli to přežije a nevadí. 2 bloky nebo jeden. No právě, nevadí. Tak, kam půjdeme vlastně dál? Teď to vesnice. Jo, tak já to můžu dělat vlastně tu dma. Můžeš. To byl takový menší zádrha, jak jsme takhle trošku skočili. Bohužel nemáme výtah dolů. A jako můžeme udělat, ale to je s magma blokem, myslím. Že magma blok, když je pod vodou, tak vás se stahuje dolů. A tohle je zábavnější. Zábavnější cesta dolů. A rychlejší. Já tady skočím, tady ze zdola. A to vemu přes hradby. Jo, ale ještě vlastně máme tady takovou menší cestu, nevím, jestli ji vůbec dneska ukážem. Asi ne, protože to vede jenom, je tam taková menší kejvka a je tam, co tam je? Ten dungeon nový. Trails Dungeon, nebo co to je? Trash Chambers. Jo, Trails Chambers. Tak a my jdeme do této vesnice, která je hodně obrněná, že vidíte ty magma bloky. No, takhle vlastně. My jsme původně mysleli, že je to krásně obrněný. Mysleli jsme si, že co se může stát, když tam přivoláme raid na tohle. No, co si myslíte, že se stalo? Spavnovali se tady vevníř. No, tak to nám vlastně vycházelo. Takže celý tady ty hradby, tohle všechno, tak bylo zbytečně. Naše železo. No. Naše železo tohle stálo, jo. 4 bloky. Nakopej do toho. Což je 4x9. Což napište do komentářů. Máme tady vůbec toho cápka ještě s mendingem? Jo, máme. To myslím, že je on. Odvození. Oprava tady je dobrější. Dobrý. Ještě tady se kouknu. Tamhle jeden knihovník umřel s mendingem, tak jsme mu udělali takový pomník. Ne. A ještě... Aha. Chodba zmizní. Co se děje? Nejdu, doufám, na vojnu někam. Já si se teď sešli tady k tomu knihovníkovi koukám. Že jo? No, uctít jeho památku. No, mending. Tak můžeme zpět, protože tady nic zajímavějšího není. Až na to, že pod touhle vesnicí je Stronghold. My jsme si tady teď udělali takovou menší cestičku někde nedaleko, jsme se kopali a pak jsme na to narazili. No, a nejvtipnější bylo, že pod touhle vesnicí je Stronghold a tamhle za tou horou vzadu tam je další vesnice a hádejte, co je pod tím. Další Stronghold. Takže to je prostě nejlepší slít, prostě co nám mohl padnout.
No podle mě to snad ani nejde takhle blízko u sebe mít 2 strongholdy najednou. Vím, že v Minecraftě v světě jsou 3. A tady byla ta vesnice normálně? Jo. A jo, vlastně jsme jen obrnili a zvětšili. Tady ta vesnice tak nebyla. Jo. Tak já bych to vzal asi přes hradby. A půjdeme na tu druhou věc. No, ale pak ještě máme takový bonus, se dá říct, menší. Ale to až nakonec. Je překvapí. Ne, byl jsem šel na druhou stranu, ale okej. Tam to si prosím nevšímejte. A to Arengolema. No. Tam jsme spawnovali vidra. Kat jediný, co tady nám nastavení, že aby na ničem bloky. No, protože Lobové. Se párkrát stalo při stavbě těchto hradeb, že se tady spawnovaly víc creeperů najednou a opravovat to fakt nechcete. Ne. Jsem rád, že máme tady bíky na to rychlost, jinak to bylo pomalý. Tak, a tady máme... Ještě z boku náš krásný chrám. Tak jdem. Tam je ta zmiňovaná vesnička. Kolik bych chtěla, abychom tady dali lajku, protože tahle stavba nám dělá strašně moc práce, všechny tyhle stavby. Kolik? No, to je jedno. Jo? Tak prostě... Já to hlavně natáčím z toho, že už mi to natáčení chybělo a asi, když jsem natáčel naposledy. No, před 8 měsícem jsme přece natáčeli. No ale jakoby na ten můj starý OG kanál. No, 8 let možná, 7, nevím, netuším. Tak a tady tahle věžička je trošku menší, ale to nevadí. Tady můžete vidět z vrchu náš chrám. Já tam doplavu. No počkej, tady někde byla ta vesnička, tady, pokud se, je tamhle trošku vidět, jestli uvidíte. No. Pardon. Vypadá jak městečko Silent Hill, jak je tam ta mlha, kde to bylo z této strany. Tady. No. Jo, a teď to vůbec jo, dobrý, teď jsem se musel trošku kouknout dolů. Tak, ale tady asi nevidím vodu. No, tady? Nevidím taky. Počkej, a ještě tady poslední. To znamená jen jedno. Jeremy je... Se těším, až budeme mít elitry. Jo. Tak a jako poslední věc, co bychom na tomhle Minecraft světě ukázali, a co by stálo za zmínku, ty asi víš, co myslím. Ano, vím, co myslíme. Krásně začíná noc, takže... To se bude krásně hodit. No, přesně. A schválně zkuste tipnout, co to bude za bonus tamhle. V té místnosti. Patlaky, kde seš? Tam jsem taky nějakou chvíli nebyl. Jo. Když jsme nám vlastně byli naposledy. My jsme zkoušeli ty mody. Jo. Akorát tady ve vanile to jsme dlouho nebyli. Tak, tady je to zatím prázdný, ale tady se to vytuní, vydekoruje. A tady... Tamhle máme bar. A tady, dámy a pánové, představuju party room. Jo, obrovská. A kdybychom měli zaplejší zvuk, tak bych se tady slyšeli, protože tady pod tím je ametist, takže když potom chodíte, tak trošku cinká. No a tady tak trošku máme pult. Máme tady... Ale tady to asi nepůjde slyšet, možná to uslyší, když to zapne třeba kočka. A schválně nám tohle? A my to neslyšíme, nevím. My to neslyšíme, ale na videu to myslím, slyšet bude, na videu. Tak a to by možná se mohlo stačit z tohohle Minecraft videa. Ano, podle mě ano, takže pokud se vám video líbilo, pokud ano, tak hlavně dejte like, prosím vás, ocenili bychom to a uvidíme se u dalšího videa. Jo, takže zloučí se s váma Lucky a Lubínek. A čus. A čus.